Tak, dámy a pánové, vážení zastupitelé, vážené zastupitelky, já bych si vás dovolil přivítat na dnešním jednání Zastupitelstva městské části Brno-Líšeň. Vítám samozřejmě i občany, chtěl bych upozornit, jak občany, zastupitelé to vědí, že z jednání zastupitelstva je pořizován audiovizuální záznam, který je archivován. Přihlášení do diskuze probíhá podle jednacího řádu Zastupitelstva městské části. Samozřejmě i občané mají prostor se přihlásit. Chtěl bych upozornit všechny přítomné, že diskuzi řídí předsedající, což jsem já. Tudíž uděluji slovo v pořadí přihlášených i odebírám slovo v pořadí, jakém určím já. Dále bych chtěl říct, a znovu to opakuji, z jednání je pořizován audiovizuální záznam. Pokud se přihlásíte, poprosím všechny občany, kteří by chtěli vystoupit, aby samozřejmě si z nejbližšího stolu vzali mikrofon, aby to byl záznam kompletní. Tak, prvním bodem, který máme na programu jednání, je tedy zahájení. Ještě se omlouvám, ještě bych omluvil zastupitele pana Tomáše Klímu, pana Krafla, pana Kolečkáře, pana Lupečka a pana Pavlíka a pana Honka. Tito všichni zastupitelé se řádně omluvili a nyní tedy můžeme projednat program, který je navržen. Ptám se, zda jsou všichni stotožní s programem, či si ho přeje někdo doplnit, zkrátit, upravit. Není-li tomu tak, ptám se, kdo je pro, nech zmáčkne tlačítko a zvedne ruku. Kdo je proti? Zdržel se? Tak, mohu konstatovat, že usnesení bylo přijato 19 hlasy. Můžeme tedy dále. Volba návrhové komise. Do návrhové komise poprosím paní Kateřinu Horákovou, děkuji, a pana Štrose, souhlasí, děkuji. Myslím, že další ještě jednoho. Takže poprosím ještě pana Štědroňského do návrhové komise, souhlasí. Jsou nějaké další návrhy? Není-li tomu tak, ptám se, kdo je pro takto navrženou komisi, nech zmáčkne příslušné tlačítko, zvedne ruku. Proti? Zdržel se? Mohu konstatovat, že volba návrhové komise proběhla všemi hlasy 20 pro. Dále zde máme třetí bod, jmenování ověřovatele zápisu. Poprosím opět paní Horákovou, souhlasí, a paní Svobodovou, souhlasí, děkuji. To je jen jmenování, plynule přecházíme do bodu číslo 4. Je to první bod na programu našeho jednání a je to smlouva o poskytnutí finanční dotace podle článku 4 pravidel pro poskytování dotací z rozpočtu městské části Brno-Líšeň. Pardon, omlouvám se, to bylo staženo. Omlouvám se, jenom vysvětlím, proč tento bod tam zůstal, protože materiály do zastupitelstva již byly nachystány a musely by se přečíslovávat kompletní materiály, respektive ty materiály, které již byly i nakopírovány pro všechny zastupitele, tak měly svoje jednací číslo. Tento materiál byl stažen z rady městské části k doplnění. Vidím, že technickou se přihlásil pan doktor Drbal, tak pane doktorem, ne, omlouvám se, tak Jirka Jeništín. No, my jsme schválili program a schválili jsme ho včetně tady tohoto bodu, takže teď bychom měli teda hlasovat o stažení toho bodu, když ho nemáme. Dávám návrh na stažení materiálu číslo 4, smlouva o poskytnutí finanční dotace podle pravidel číslo 4. Dobře, příště jsem pro, aby tento bod byl vypuštěn, budeme mít číslování 1, 3, 5. Takže kdo je tedy pro stažení tohoto bodu? Kdo je pro? Nech zmáčkne příslušné tlačítko, zvedne ruku. Omlouvám se za tuto nelogičnost, kterou jsme logicky odstranili. Takže dalším bodem na programu jednání je tedy bod číslo 5. Ano, bylo to přijato 22 hlasy.
Zastupitelstvo městské části Brno-Líšeň bere na vědomí rozpočtové opatření číslo 2 2013, kterým se zvyšují příjmy a výdaje v rozpočtu o 180 000 korun. Finanční výbor projednal? Finanční výbor projednal rozpočtové opatření a doporučuje zastupitelstvu ho vzít na vědomí. Děkuji. Rada městské části projednala a schválila. Ptám se, jsou k tomuto rozpočtovému opatření dotazy? Ano, pan Štědroňský, prosím. Já mám jenom jeden stručný dotaz. Jestli těch 42 000 do konzultačních a poradenských a právních služeb se dává jen proto, že nebyly kam dát ty prostředky, nebo opravdu budou využity? Tyto prostředky to se vám dali z toho důvodu, že jak jsme připravovali dotační tituly nebo projekty na evropské peníze, tak to byla vlastně akce, s kterou se nepočítalo v rámci rozpočtu na tento rok. A tyto finanční prostředky byly vzity právě z těchto konzultačních služeb. Proto se tam v podstatě vracejí, aby ty jednotlivé odbory, které si je požadovaly, je tam měly nějakým způsobem uchovány. A nebylo s tím počítáno předtím, proto to tak je. Tak, jo, takže to je vše. Paní doktorka Schánělcová ukazuje, že nemá zájem vystoupit. Tak, zastupitelstvo bere na vědomí, budeme tedy hlasovat. Ptám se, kdo je pro, proti, zdržel se. Děkuji, mohu konstatovat, že usnesení bylo přijato 22 hlasy. Dalším bodem na programu jednání jsou smlouvy, návrhy smluv o poskytnutí finanční dotace z rozpočtu městské části. Máte tam seznam, ptám se, otvírám diskuzi. Ano, pan doktor Borecký. Souhlasím s tím, že je v důvodové zprávě napsáno a zdůvodněno, proč šetříme papírem a proč je zde jenom předložena vždycky vzorová smlouva, ale v tom případě si myslím, že by do usnesení mělo být pro tyto příjemce doplněno a v uvedené částce. Či ještě doplnit tam prostě částku. Příště, nebo teď myslíš? Teď. Teď prostě, až bude prostě zápis a až bude usnesení, tak aby v rámci toho bylo ještě i doplněno myslivecká společnost Staré zámky v této částce. Ano, já si dovolím jenom toto říci, proč to tam není, protože samozřejmě ta konkrétní částka je naprosto jednoduše schválená v rozpočtu. Rozpočet je veřejný dokument, takže skutečně nejde jakoby o nějaký nedostatek. Tato částka už je daná, ta je neměnná a je schválena zastupitelstvem z 19. prosince minulého roku. Proto tam není, jde jenom o to formálně schválit tyto smlouvy. Pokud si to přeješ doplnit, na webu to klidně můžeme doplnit, ale nerad bych, aby ten bod se tímto zdržoval. Prosím, v tom případě by ty smlouvy tady musely být jako součást. Proto jsem říkal, že chápu, že tam ty smlouvy v tom materiálu nemáme, jo, a proto navrhuju, jo, aby to bylo jasné, doplnit tu částku. To si myslím, že zas takový problém by být neměl. Jo, do oficiálního usnesení a zápisu doplnit prostě k každému tomu příjemci ještě částku. Už tomu rozumím. Dobře, takže sloučíme tyto dva dokumenty, ten dílčí a samozřejmě ten obecný, který už je schválený a v zápisu zastupitelstva to bude. Jsou nějaké další výhrady, dotazy, připomínky? Není-li tomu tak, budeme hlasovat o tomto bodu. Ptám se, kdo je pro, než zvedne ruku a zmáčkne příslušné tlačítko. Kdo je proti? Zdržel se. Pan Václav Košulič, můžu poprosit o hlasování? Děkuji. Tak děkuji. Mohu konstatovat, že usnesení bylo přijato 22 hlasy. Dalším bodem na programu jednání je bod číslo 7. Žádost majetkového odboru Magistrátu města Brna o stanovisko k návrhu od prodeje pronájmu pozemku parcelní číslo 6215, 342 metrů čtverečních, Líšeň, společnosti Teplárny Brno AS. Stavební komise doporučuje, rada doporučuje.
Ptám se, jsou nějaké dotazy k tomuto bodu? Není-li tomu tak, můžeme přistoupit k jednání. Navržené je souhlasné stanovisko, ptám se, kdo je pro, než zvedne ruku a zmáčkne příslušné tlačítko. Něco selhalo, omlouvám se, pan Škubal nestihl přepnout, takže jsme se všichni úspěšně přihlásili do diskuze. Tak, v tuto chvíli budeme hlasovat tedy znovu o souhlasném stanovisku od prodeje. Ptám se, kdo je pro, než zvedne ruku a zmáčkne příslušné tlačítko. Proti, zdržel se. Děkuji, mohu konstatovat, že usnesení bylo přijato 21 hlasy, 1 byl proti. Dalším bodem na programu jednání, zdržel se. Dalším bodem na programu jednání je bod číslo 8. Je to žádost majetkového odboru Magistrátu města Brna o stanovisko k návrhu paní Ševčíkové o vykoupení pozemku parcelní číslo 6646/8 v katastrálním území Líšeň, součást veřejné zeleně na listu vlastnictví statutárního města Brna. Tak, stavební komise projednala a doporučila, Rada městské části projednala a souhlasila. Ptám se, zda jsou k tomuto bodu dotazy. Jedná se o vykoupení pozemků z úrovně Magistrátu města Brna. Jedná se o lokalitu u Zetoru. Tak. Děkuji. Dotazy? Chce někdo vystoupit? Není-li tomu tak, můžeme tedy přistoupit k hlasování. Ptám se, kdo je pro, než zvedne ruku a zmáčkne příslušné tlačítko. Proti? Zdržel se. Mohu konstatovat, že usnesení bylo přijato jednomyslně 22 hlasy. Dalším bodem na programu jednání je bod číslo 9, žádost majetkového odboru Magistrátu města Brna o aktualizaci stanoviska k návrhu odprodeje pozemku parcelní číslo 4175/27 a ideální čtvrtiny pozemku parcelní číslo 4175/26 v katastrálním území Líšeň do vlastnictví společnosti Okno Service s.r.o. Zároveň bych chtěl říct, že toto usnesení bylo koncipováno již zastupitelstvem předtím radou a rada i stavební komise doporučuje trvat na našem předchozím usnesení. Ptám se, jsou k tomuto bodu dotazy? Prosím, Dane. V důvodové zprávě poslední věta. Situace je taková, že zatím společnost Okno Service nepožádala zdejší stavební úřad o vydání územního rozhodnutí k umístění sportovní haly ani o vydání stavebního povolení. Vzhledem k tomu, že tento materiál po delší době znova přišel na stůl do zastupitelstva, myslím si, že by bylo seriózní, aby jsme vůbec navázali zase kontakt s Okno Servisem a zeptali se, jestli vůbec trvá na rozhodnutí k umístění sportovní haly. Rozumím, my odpovídáme v tuto chvíli. Chci se zeptat, jestli jsme se tedy zeptali, jestli jsme reagovali. Ano, my jsme reagovali na podnět vedoucího odboru pana inženýra Pavla Stršně, který je dotazovatel a ptá se nás, jestli na tom trváme. My jsme nereagovali na žádost společnosti Okno Service, já nevím, z jakého důvodu se nás ptá Magistrát města Brna, ale my reagujeme na magistrátní dotaz. Nejednáme o dotaz společnosti Okno Service. Takže předpokládám, že možná by nám to mohl osvětlit pan Stršeň, on to tam nenapsal, takže my se vyjadřujeme jenom, jestli skutečně nějakým způsobem se naše stanovisko nezměnilo. My se domníváme, že situace se nezměnila, proto trváme. Nějaké další dotazy? Není-li tomu tak, můžeme přistoupit k hlasování. Ptám se tedy, kdo je pro takto navržené stanovisko, než zvedne ruku a zmáčkne příslušné tlačítko. Kdo je proti? Zdržel se. Děkuji. Mohu konstatovat, že usnesení bylo přijato 21 hlasy, 1 se zdržel. Dalším bodem na programu jednání je bod číslo 10 a je to žádost manželů Antonie a Miroslava Kroupových o odprodej pozemku parcelní číslo 3389/2 o výměře 19 metrů čtverečních v katastrálním území Líšeň do jejich vlastnictví. Pozemek je zastavěn garáží v majetku manželů Kroupových. Stavební komise doporučuje
trvat na pronájem pozemku, a to do doby zpracování nového územního plánu. Rada městské části se s tímto stanoviskem stotožnila a také doporučuje. Jedná se o garáže, které jsou vystaveny při autostopu, tedy bývalých jatkách na ulici Ondráčkova, s tím, že těchto garážových jednotek je tam poměrně více a myslíme si, že tento jednotlivý prodej by mohl být precedentem. Navíc nový územní plán počítá s využitím tohoto území, respektive možnosti zastavení pro rodinné domky, a v oblasti těchto garáží by mohla vést nebo měla vést komunikace. Ptám se, jsou zde nějaké další dotazy? Není-li tomu tak, můžeme přistoupit k hlasování. Kdo je pro navržené usnesení, tedy nesouhlasné? Kdo je pro? Kdo je proti? Zdrželi se? Děkuji. Mohu konstatovat, že 21 zastupitelů je pro takto navržené usnesení, bylo přijato, 1 se zdržel. Dalším bodem na programu jednání je bod číslo 11, žádost pana Tomáše Klusáka o stanovisko k návrhu na zařazení do návrhu souboru změn územního plánu města Brna, a to konkrétní u parcelního čísla 3801 v katastrálním území Líšeň ze současného zařazení v zemědělském půdním fondu a parcely číslo 3802/1 v katastrálním území Líšeň zařazeného v pozemcích určených plnění funkce lesa na plochy čistého bydlení. Neptá se nás vlastník pozemku je rodina Belkery, ptá se nás případný investor s tím, že se jedná o pozemky, které jsou na ulici Podhorní. Je to přibližně na začátku ulice Podhorní, je to ten svah ve skále, kde se parkuje, kde jsou nějaké provizorní parkování. Stavební komise nedoporučuje, tak jak jste si mohli dočíst, a to z několika důvodů, ať už je to zachování lesa nebo ochranných pásem. Rada městské části také nedoporučuje. Ptám se, jsou dotazy? Nejsou-li dotazy, můžeme přistoupit k hlasování. Kdo je pro nesouhlasné stanovisko, nechť zmáčkne příslušné tlačítko a zvedne ruku. Kdo je proti? Zdržel se? Děkuji. Mohu konstatovat, že usnesení bylo jednomyslně přijato 22 hlasy. Dalším bodem na programu jednání je bod číslo 12. Žádost pana inženýra Františka Galého v zastoupení za vlastníky pozemku parcelní číslo 5049/1 v katastrálním území Líšeň o zařazení části pozemku parcelní číslo 5049 do souboru změn územního plánu ze současného zařazení v zemědělském půdním fondu do bydlení čistého. Jedná se o pozemky pod ulici Podbělová, tedy v místě, kde se dlouhodobě uvažuje, ale stále nedaří stavět. My se domníváme, my to nedoporučujeme z jednoho prostého důvodu, stejně jako stavební komise, protože je tam ochranné pásmo velmi vysokého napětí a z těchto důvodů nemá smysl tyto pozemky měnit na stavební. Ptám se, zda k tomuto bodu, prosím, Dane. No, já bych to zas až tak velmi rychle neviděl nesouhlasně, protože to, co se tam už do současné doby postavilo a jak se tak vypadá, tak je zřejmé, že tam chybí komunikace. Čiže pokud by v rámci tohoto projektu bylo možné vybudovat spojovací komunikaci, tak myslím si, že by to stálo možná i za úvahu umožnit tady ten projekt. Samozřejmě muselo by tam být tady tyhle zadávací podmínky, splnit veškerou infrastrukturu, nejenom teda tu dopravní. Děkuji. Bytový odbor pod vedením pana Lahody již delší dobu jedním paní, jmenuje se paní Kalášková, a architektem panem Davídkem zpracovává dopravní napojení této lokality. Termín, ke kterém jsme se domluvili, kdyby měli odezdat včetně ceny toho napojení, byl do konce minulého roku. Pokud vím, tak tomuto ještě nedošlo, pan Davídek svoji práci neukončil. Zároveň bych chtěl upozornit, že tyto pozemky, o kterých mluvíš, jak je vidět, jak je patrné z mapy, tak z poloviny jsou v bydlením čisté a právě je vynecháno de facto území, které je dotčeno ochranným pásmem a vysokým napětím samozřejmě.
S tím, že nevím, jak by to by snad jenom zvedlo hodnotu těch pozemků, ale jakoby na tu cestu by to vliv nemělo. S tím, že samozřejmě v případě jakéhokoliv investorství nebo jakéhokoliv zájmu bude v současné chvíli jak z úrovně magistrátu města Brna, tak od nás požadovaná komunikace. Tam to jinak ani nejde, protože tam ze stavebního zákona musí být do 50 metrů maximum, musí být komunikace spevněná, a tam to není. Takže jakákoliv investice je tímto podmíněna a nejenom tím, tam je nezbytné odkanalizování a to pouze na spaškovou vodu, dešťová voda musí být řešena v rámci území. Přál se vystoupit pan Sedláček, pak pan Janištin. Děkuji za slovo, jenom upřesním, my se v tuhle chvíli vyjadřujeme k žádosti o návrhu změnu na plochy čistého bydlení, takže tady si nedokážu představit, jaký by byl ten důvod, aby jsme tuto změnu podporovali a právě z důvodu ochrany lesa a z důvodu ochrany velmi vysokého napětí. V případě, že dostaneme na stůl žádost, která bude žádat změnu do návrhu souboru změn územního plánu města Brna na plochy třeba dopravní, tak samozřejmě o této změně můžeme jednat, ale ne na plochy čistého bydlení. Já jen pokud by tam měla vzniknout nějaká komunikace, tak samozřejmě by se mohlo stát, že by tam bylo potřeba vykoupit nějaký ty pozemky a potom samozřejmě by bylo levnější vykupovat pozemek zařazený v ZPF, než jako pozemek pro bydlení. Tak, prosím, Dane. Zřejmě jsem nebyl pochopen. Já to vidím tak, že ten prostor tam je dostatečný na to, aby tam nevznikl jeden dům. A aspoň tak já jsem pochopil tu žádost. Protože si nedovedu představit, že by investor kvůli jednomu domu skutečně řešil přeložení vysokého napětí. Takže já jsem to chápal tak, že je tam vlastně, že by se tím otevřel prostor pro nějakého movitějšího developera nebo investora. Součástí samozřejmě celého toho jeho záměru by právě měla být ta komunikace, na které by se finančně nemusela městská část nebo město jako takové podílet. To jsem viděl jako tu možnost, že by byla v celkem reálné době zajistitelná ta komunikace, protože podle mého soudu vlastně tak, jak se rozrůstá ta výstavba tam v celé té oblasti od Kubelíkovy nahoru na sever, tak není možné, abychom zůstali, že už jenom u té jedné vlastně sice velké, ale jedné komunikace, takže takhle já jsem to viděl. Problémem tady tohoto usnesení bude dlouhodobé usnesení, které přijalo snad i zastupitelstvo městské části, a to je to, že stará zásoba, respektive stará líšeň ulice Kubelíka nebude nikdy propojena s novou líšní, takže pokud tam vznikne komunikace, tak stejně bude fungovat jenom pro to, co tam nově vznikne, a to bude součástí požadavků už stavebního řízení podle stavebního zákona. Tak. Přeje si ještě někdo vystoupit? Děkuji. Budeme tedy hlasovat o návrhném usnesení, které je nesouhlasné. Ptám se tedy, kdo je pro toto usnesení, kdo je proti, zdržel se. Děkuji, mohu konstatovat, že usnesení bylo přijato jednomyslně 22 hlasy. Dalším bodem je bod číslo 13. Žádost paní magistry Veroniky Hradové o odkoupení pozemku parcelní číslo 3371 o výměře 1890 metrů čtverečních, zahrada v katastrálním území Líšeň ve vlastnictví statutárního města Brna do jejího majetku. Tak, stanovisko je nesouhlasné i o Toupru, zase je to z důvodu plánovaných změn a nového územního plánu. Tyto pozemky jsou v návrhových plochách bydlení. Ptám se, zda jsou dotazy. Není-li tomu tak, budeme hlasovat o nesouhlasném stanovisku. Kdo je pro? Kdo je proti? Zdržel se? Intenzivně se hlasuje u paní Vondráčkové a něco je nefunkční.
Myslím, že hlasování nemusíme opakovat. Já bych poprosil jenom, jestli by paní Ondráčková mohla dostat mikrofon a na mikrofon řekla, že souhlasí, tak to může být vyřešeno. Ano, souhlasila jsem. Tak, děkuji. Tudíž mohu konstatovat, že usnesení bylo přijato 22 hlasy. V rámci zápisu to samozřejmě bude upraveno. A poprosím pana Škubala, aby tento technický problém odstranil. Dalším bodem na programu jednání je bod číslo 14. Žádost majetkového odboru Magistrátu města Brna o stanovisko k návrhu prodeje, případně pronájmu pozemku parcelní číslo 5049/3, 5049/4, 5049/6 a tedy. V katastrálním území Brno Líšeň. A to z firmě společnosti E-finance. Tento záležitost jsme měli... Pardon, co? Ne. Tak jsem otočil omlouvám se. Chmelnice, Markovičová, Kubelíková. Takže je to bod 14 a týká se ulice Chmelnice, Markovičova, Kubelíková. Prosím, paní Hucová se hlásí? Prosím pěkně zastupitelé, aby si doplnili jednu parcelku, která je napsaná v názvu materiálu, což je 5049/3, jak teď podotkl pan starosta, v návrhu usnesení není, ta začínám 5049/4, čili prosím o to doplnění té 5049/3 ještě před tu 4. Tak, děkuji o doplnění s tím, že stavební komise nedoporučuje, Rada městské části nedoporučuje, a to z důvodu zařazení těchto pozemků v územním plánu na plánovanou komunikaci, případně její rozšíření. Ptám se, jsou k tomu nějaké dotazy? Není-li tomu tak, můžeme přikročit k hlasování. Kdo je pro, nechť zvedne ruku a zmáčkne příslušné tlačítko. Kdo je proti? Zdržel se. Poprosím pana Václava Košlujče, zkuste zmáčknout ještě jednou ano, nebo ne, záleží na vás. Děkuji. Děkuji, usnesení bylo přijato jednomyslně 22 hlasy. Dalším bodem na programu jednání je žádost společnosti E-finance, respektive žádost magistrátu města Brna o upřesnění zamítavého stanoviska z 6. zasedání 18. bodu, konaného 18.10., kdy zastupitelstvo městské části ráčilo nesouhlasit s prodejem, s tím, že stavební komise se k novému návrhu vyjadřuje také nesouhlasně, Rada městské části se v tomto případě vyjádřila taky nesouhlasně, a to pod dojmem usnesení, které bylo přijato 18.10. Pokud jste se seznámili s materiály, může toto rozhodnutí působit v nesouladně s územním plánem, a nicméně vůle zastupitelstva byla dána. Nevím, zda se změnila, proto je tam nesouhlasné stanovisko. Ptám se, má zájem někdo vystoupit k tomuto bodu, případně diskutovat? Není-li tomu tak, můžeme hlasovat o návrhu usnesení. Ptám se, kdo je pro nesouhlasné stanovisko, to znamená, že trváme na svém usnesení. Kdo je proti? Zdržel se. Děkuji. Mohu konstatovat, že usnesení bylo přijato 22 hlasy. Dalším bodem na programu jednání jsou oblíbené interpelace. Ptám se, má zájem někdo interpelovat vedení radnice v jakékoliv oblasti? Upozorňuji, že interpelace jsou vyhrazeny pro zastupitele. Nejsou-li interpelace, můžeme celkem plynule přejít do bodu 17. Diskuze aktuální situace KCL. Vážení zastupitelé, vážení občané, proč jsem tento bod zařadil
Ano, zařadil jsem ho, protože ho zařazujeme pravidelně, ale doplnil o závorku situace v KCL, neboť jsme předpokládali, že jednání zastupitelstva se zúčastní paní ředitelka Baldery, která minulý týden předtím, než opět nastoupila nemocenskou, obdržela pozvánku, nicméně ze zdravotních důvodů se nemůže zúčastnit. Dále jsme předpokládali, že se během této doby zúčastní jednání kontrolního výboru, který chce tuto situaci uzavřít, proto dnes nemáme ani zápis kontrolního výboru, dokud toto nebude uzavřeno. Nicméně si myslím, že je stále aktuální to, že paní ředitelka i přes svoji pracovní neschopnost, nevím, jak to říct, napsala všem zastupitelům, nebo předpokládám, že všem, dokonce i panu místostarostovi, list, ve kterém vysvětluje nějaké nedostatky, nějaké záležitosti z jednání kulturní komise, případně další záležitosti. Já bych tomu chtěl říct jenom úplně krátce. Já skutečně nevím, jak můžeme jednat o člověku, když zde není, nicméně já řeknu za sebe jednu jedinou věc. Ty materiály nebo ty věci, které se kolem kulturního centra řeší dlouhodobě, tak kdo se o to zajímá, tak skutečně tuto situaci zná, dokáže vyhodnotit handicapy tohoto zařízení, dokáže dokonce, pokud tento zájem existuje, říci, kde jsou nedostatky, kde jsou přednosti a jaké je řešení. Samozřejmě člověk nebo někteří, kteří nechtějí vidět situaci, nechtějí se nebo nemají čas se jí zabývat, tak ji nevidí a já si myslím, že je zbytečné, abych dokazoval, ať už to nebo ono, prostě myslím si, že bez toho, aniž by byla zde možná reakce paní ředitelky Baldery, mi to nepřísluší. Nicméně v listě, který jste obdrželi jako všichni zastupitelé, je zmiňováno několik věcí. Myslím si, že by měli možnost se dostat nebo vyjádřit alespoň ti, kteří jsou zmiňováni v tomto listě, a to především paní inženýrka Eva Svourová jako předsedkyně kulturní komise, případně paní Sosíková jako členka kulturní komise. Obě dvě jsou v dopise vícekrát jmenovány. Já bych v tuto chvíli předal slovo paní inženýrce Evě Vackové. Prosím. Omlouvám se, paní Svobodové. Dobrý večer. Já bych jenom chtěla připomenout, že podle zřizovací listiny má kulturní komise povinnost schvalovat plán činnosti kulturního centra ten na čtvrtletí, na jednotlivá čtvrtletí. Tento plán má dostávat s dostatečným předstihem. Co se týká zrovna toho napadeného zápisu, tak ten se zabýval vlastně schválením plánu činnosti na první čtvrtletí. Tento plán jsme obdrželi nějak před Vánocemi. Samozřejmě, že materiál se vyvíjí, že nebyl úplně tedy 100% nebo nebyl úplně konečný a v podstatě to vyhodnocení ani nebylo nějak závazné, bylo prostě bylo provedeno vyhodnocení, aby se vědělo, že stále kritizované kulturní centrum, nebo dělňák, že je nedostatečně vytěžovaný, aby prostě se zjistilo, jak to ta ve skutečnosti je. Ale říkám, nebyl ten plán činnosti 100% naplněn, protože byl samozřejmě před Vánocemi a ještě se ta situace vyvíjela. Takže ten výsledek byl prostě takový, jako byl. Vycházelo se z materiálu, který dodalo kulturní centrum, nebyly to žádné smyšlené záležitosti, takže prostě se vyhodnotilo to, co kulturní centrum předložilo. A výsledky prostě byly takové, jaké byly, ale říkám, prostě byl to zápis, který zapsala zapisovatelka kulturní komise a jako takový prostě jeho potřeba i brát. Tak já jenom doplním jednoduchou věc. Jsou tam samozřejmě uváděny nějaké čísla a já bych chtěl říct, že kdo bude mít zájem, tak všechny čísla vychází skutečně, jen to zopakuji, z podkladu, které v průběhu posledních 2 let dodalo kulturní centrum, respektive jeho statutární orgán, paní ředitelka magistra Baldery. S tím, že pokud budete mít zájem, tak tyto věci si tady můžeme ukázat, včetně toho, že některé věci, které jsou v dopise, nejsou zcela pravdou, ale to skutečně nechám na zájmu jednotlivých zastupitelů. Dále bych se zeptal, zda si přeje vystoupit paní Sosíková, která je v dopise také jmenovaná. Poprosil bych na mikrofon. Děkuji. Já si tady jenom obrátím, nevím, jestli je vůbec potřeba s mým hlasem držet mikrofon, ale klíďo, jo. Já po přečtení toho dopisu, jednak mě teda zarazilo, že mě tam paní Baldery jmenuje
a dopis mi neposlala. Druhá věc, která mě zarazila, že se opírá o materiály z roku 2011, které byly někdy sepsány a musím říct, že se mě to docela osobně dotklo. I když něco mě připadalo humorný. Například, já začnu odzadu právě od těch dodatků, o kterých se opírá paní magistra Baldelli, kde je napsáno, že, cituji, pro líšeň užitečné jsou podle mého názoru pouze komise sociální a stavební složené z lidí, kteří se v problematice skutečně dokáží orientovat a ne na doporučení svých politických stran a seskupení. Jsou to totiž trochu jako malé trafiky. Tak já jsem se nad tím hluboce zamyslela. Dokonce jsem propočítala naši roční odměnu, která činí 1000 korun. A když jsem to tak propočítala, musím s pisatelem tady tohoto souhlasit. Měsíčně to dělá necelých 100 korun a já si opravdu za to koupím krabičku cigaret. Takže v tomhletom případě souhlasit musím. Vám to možná komicky nepřipadá, ale mně určitě. Takže mluvit něco, nebo psát něco o malých trafikách v tomhleto případě je víceméně humorný. Další věc toho roku 2011, cituji, a rada potřebuje vyjádření od komisí, které jsou složeny z laiků v daném oboru. Já nevím, jak kdo, mně se to dotklo za členy nejenom kulturní komise, ale i těch ostatních. Já osobně mám ÚSO všeobecná ekonomika, státní osvědčení jako prokurista, na Masarykově univerzitě jsem vystudovala vychovatelství, doplňující pedagogické studium, závěrečná práce, umění 20. století. Vzhledem k tomu, že pracuji v kulturní komisi, nebo jsem do ní začleněna, snažím se tam něco dělat, můžu klidně opomenout činnost, kterou jsem pro kulturu v Líšni udělala, myslím, že ta je všeobecně známá. Ale mně se to dotklo. Já si rozhodně jako laik a jako činný výtvarník už vůbec ne, v komisi kulturní nepřipadám. A jestliže v kulturní komisi máme působit jako prostředníci mezi občany a třeba vámi radou, myslím si, že ta funkce je správná. Vy nemůžete dostávat všechny, to by vás zahltilo, že jo, všechny podklady, všechny žádosti. Možná to taky souvisí s tím, že mě někdo zastaví na ulici a řekne mě, hele, tamhle to kulturní centrum, ono docela jako možná funguje, ale já bych rád něco o počítačové technice věděl. Já bych třeba rád fotil a já bych se to rád snažil nějak i počítačově upravit. Tento návrh jsem paní ředitelce Baldelli dávala několikrát, několik let. Ovšem, vzhledem k tomu, že nebyla schopná ani v Excelu vypracovat tabulky, tak mě nepřekvapuje, že prostě tady na toto nepřistoupila. Argument, že počítačové vybavení je drahé, je nesmysl. Dneska má každý druhý doma laptop nebo počítač. V základním vybavení počítače je i malování, je spousta free programů, který si může kdokoliv stáhnout a na nich pracovat. Nebyl by problém. Jestliže kulturní centrum má vydělávat, může vydělávat i touto formou. To, tak jak říkal pan starosta, je zbytečný o tom tady mluvit, když tady není paní ředitelka Baldelli, nicméně i keramická pec tam stojí naprosto zbytečně. Jsou to obecní investice, já na kulturním centru nejsem, nepracuji, tudíž mě pobaví zase další věta z dopisu paní Baldelli, kde píše, že já alibisticky, teď to, abych to citovala, abych nedopadla jak paní Baldelli, vydržte. Jestli to najde někdo dřív než já, budu ráda. Ano, tady. Zní to velmi hezky a alibisticky od paní Sosíkové, že kultura si na sebe nevydělá a musí být dotována. Tak buď to paní Baldelli neví, co znamená slovo alibista a alibisticky, anebo teda, protože nad tím je shrnutí, já nevím, není to ani slovosled, který paní Baldelli normálně používá, státní politiky, městské politiky, obecní politiky. Já vám přísahám, že skutečně s těmato věcma nic společného nemám a tudíž se nemůžu chovat jako alibista.
Děkuji. Já bych ještě Ano. dál. Pokud říkám, že kultura není výdělečná, opravdu výdělečná není. A neměla by být. Kultura má sloužit občanům obce. A všichni víme, že se zavírají galerie, zavírají se divadla z nedostatku financí. A proto, když řeknu, že kultura by měla být dotována, tak to myslím tak, že třeba důchodci, když dostanou dotaci, si můžou dovolit jít do divadla, anebo můžou jít na kulturní centrum, který by mohla za sníženou cenu pronajmout místnosti k jejich činnosti. Totež se týká dělňáku. V tom dělňáku se topí, svítí a je tam prázdno. Proč v této době se to nevyužije tak, že se to zdarma nebo za minimální poplatek nenabídne občanům naší obce? V tomto já všem vidím dotace a samozřejmě rovnou a normální cestu. Co tady ještě je? Ano, paní inženýrka Eva Svobodová, předsedkyně, že když jí dává materiály, tak jednak je nedostává a když, tak se zpožděním. Pokud já vím, tak ty materiály mě chodí stejně tak jak každému druhému z kulturní komise. Já je dostávám normálně a vzhledem k tomu, že se to posílá mailem, tak taková malá poznámka, ono záleží na tom, kdy si ten počítač otevřete. To by tak asi bylo všechno. Pokud na mě máte nějaké dotazy, ráda je odpovím. Děkuji za pozornost. Děkuji za obsáhlou reakci na 2 zmínky. Do diskuze se přihlásili v pořadí Karnet, pak paní Dombrovská, pak pan Košulič, pak pan Fuchs. Má slovo pan Karnet. Hezký večer, já se chci jenom zeptat, je mě slyšet? Jo. Já se chci jenom zeptat, zda se situací v KCL zabývala Rada městské části jako výkonný orgán zřizovatele KCL, protože teď je to tady předneseno před zastupiteli jako nějaký problém, tak se chci zeptat, jestli Rada se tím zabývala a pokud se nezabývala, tak by asi měla se tím zabývat. Děkuji. Za 2 roky existování nebo fungování tohoto funkčního období se tím zabývala nejenom Rada, ale i zastupitelstvo městské části, neboť jsme schválili změnu zřizovací listiny. Dále byly změněny pravidla pro fungování příspěvkové organizace KCL a městské části, které přišlo do pravidel vztahu, kde je dvoustránková samostatná pasáž. Dále zastupitelstvo bylo informováno dne 3.7., nebo respektive po prázdninách o listu, který šel 3.7., a to konkrétně všechny nedostatky, které nejsou v souladu s nově schválenou zřizovací listinou, případně s pravidly vztahů. Takže všichni zastupitelé měli možnost se na toto zeptat, informovat, neděje se tak. Dále na programu Rady, pokud někdo sleduje programy Rady, se objevilo, že již 2krát bylo navrženo řešit tuto personální otázku. Takže na odpověď, zda se tím Rada zabývala, Rada se tím zabývala. Děkuji. Je to vše? Ale já bych ještě doplnil, že Rada by se tím asi měla zabývat dále, protože já nevím teď vlastně, co se po zastupitelích vlastně v této diskuzi chce. Totiž, že si máme přijmout nějaké usnesení nebo to, protože primárně by se tím měla zabývat Rada. Tady, jestli je nějaký problém, děkuju. Vydržte, pane Košulič, nemáte slovo. Tak, já myslím, že diskuze je právě o tom, aby se diskutovalo. Jo? Je tady nastoleno nějaké téma, nyní je v pořadě přihlášených paní Pavla Dombrovská. Vezme si mikrofon a má slovo. Tak dobrý den, já děkuji panu starostovi za slovo a děkuji za možnost zde vystoupit. Já se jmenuji Pavla Dombrovská a jsem místopředsedkyně občanského sdružení Líšeň sobě. A za toto sdružení jsme podali stanovisko, které, myslím, máte v materiálech. Podali jsme ho na základě toho, že jsme zaznamenali právě nějaké signály toho, že situace kolem kulturního centra se začala nějakým způsobem řešit, což nás velice těší. To jsme zaznamenali ty signály z výpisu Rady a z výpisu kulturní komise, prostě z veřejně přístupných zdrojů. Takže za to jsme velmi rádi. A proto jsme sepsali a zveřejnili to stanovisko k situaci v kulturním centru, abychom nějakým způsobem přispěli tady k tomu řešení té situace. Můžu?
Určitě, já vidím, že pánové už skončili. Můžete. Abychom nějakým způsobem přispěli k řešení této situace a vyjádřili se také za nás, za spolky, organizace, za jednotlivce, jednotlivé umělce, kteří se sdružujeme v občanském sdružení Líšeň sobě. Myslím si, že taky něco o kulturním centru víme, protože s ním spolupracujeme některé spolky více než 10 let. A ještě jsem si tady pro vás připravila takový krátký materiál, který je shrnující, v podstatě shrnuje to stanovisko dlouhé, které jste dostali v materiálech, tak to s dovolením přečtu. Dlouho se potýkáme s problémem, že kulturní centrum Líšeň nevyužívá dobře svůj potenciál. Jde například o tyto konkrétní problémy. Dramaturgie programu na dělňáku je nekoncepční, nahodilá. Podstatnou část naplňují pronájmy, nevznikají ale nové akce, projekty. Dělňák i hřiště jsou nedostatečně otevřené veřejnosti, přestože k tomu mají všechny předpoklady. Zaměstnanci jsou přítomní v budově po celý den. Kulturní centrum Líšeň supluje roli lidových škol umění, jazykových škol. Vedení kulturního centra je dlouhodobě pasivní, nevytváří nové příležitosti pro spolupráci se spolky, nevytváří nové nápady, akce. Při snaze o řešení našich podnětů nebo problémů paní ředitelka kulturního centra s námi odmítá komunikovat. Z tohoto důvodu se obracíme na vás, zastupitele. Myslíme si, že kulturní centrum může fungovat dobře, že komunikace a spolupráce ze strany kulturního centra může být směrem k líšeňským spolkům otevřená, tak jako to už v minulosti tomu bylo a jak to v současnosti funguje v případě většiny současných zaměstnanců kulturního centra. Proto bychom měli takový návrh. Dovolte mi, abych ho taky přečetla. Myslíme si, že je možné to zvládnout v nějaké dohledné době, například 4 měsíců, a je to jednak posoudit funkci nebo fungování kulturního centra a identifikovat problematické oblasti. Dále provést revizi, poslání, určit koncepci kulturního centra, popřípadě specifikovat celkové oblasti podpory radnice kultuře v Líšni. Nějakým způsobem zakotvit, jakým způsobem má tedy nebo nemá kulturní centrum spolupracovat s místními organizacemi, které vytvářejí kulturu, jakým způsobem je může podporovat, například propagačně. Za další následně rozhodnout, jaká právní forma je nejvhodnější pro fungování kulturního centra, jestli to má být stále to stejné kulturní centrum, nebo to má být odbor, nebo OPSK, nebo nějaká další organizace, nebo další typ organizace. Nabízíme k tomu jako možnost spolupráce. A bych taky navázala na to, co říkal pan Karnet. Já myslím, že za nás, za Líšeň sobě, můžu říct, že by nás moc zajímal váš osobní názor. Jakým způsobem tuhle problematiku vnímáte, jestli vnímáte to jako problém a abyste se nám k tomu nějakým způsobem vyjádřili. Když pan starosta dovolí, tak já to, co jsem teďka přečetla, rozdám, jestli můžu, písemně zastupitelům. No, pokud tohle je vaše věc, to klidně rozdejte. Je to vše? Ano, je to vše. Dobře. Děkuji. Určitě. Vydržte, paní Rodová, já mám přihlášenou do diskuze, váš si píšu. Nyní vystoupí, prosím, pana Václava Košuliče. Dobrý večer, já se popřu tady některé nepravdy, které se bohužel vyskytly. Takhle plán činnosti kulturního centra na nový rok má být předložen a schválen radou do 1. února, podle nové zřizovací listiny. Ano, do 1. února. Paní doktorka Baldeli předložila materiál, vypracovala, tady to mám, 14. prosince, na úřad odevzdala 15. prosince. Takže paní ředitelka naprosto splnila všechny podmínky a plán nám předložila včas. Pak je na uvolněným funkcionářovi, který má kulturu na starosti, nebo pracovníků odboru kultury, kdy to do rady předloží. Do rady to bylo předloženo na jednání rady 23. ledna. To znamená, že paní Baldeli skutečně nic neporušila. Za druhé, jsou tam skutečně nepravdy v tom, jak se píše o počtu zaměstnanců kulturního centra. To je evidentní, že naprosto
nepředstavitelně se tam uváděli zastupitelé FOMIL, skutečně na dělnickém domě na Kotlance je 5,5 pracovníka a na dělnickém domě 3, což je pochopitelně rozdíl mezi uváděnými 12 až 13 lidmi. A jinak všechny plány, všechny jsou nám jako radě v dostatečném rozměru dodávány a já nevidím důvod paní Baldeli kritizovat. Děkuji. Dále si do diskuze přeje vystoupit pan Karel Fuchs. Prosím, pane Karle Fuchsi, vemte si mikrofon. Dobrý večer, dámy a pánové zastupitelé. Já bohužel musím být v opozici vůči tomu, co se tu dnes předneslo. Jsem členem kulturní a školské komise a odpovídal jsem na poslední zápis této komise, která se konala v lednu tohoto roku. Já to nechci celé číst, ale chci pouze podotknout. Kdo chce psa být, ten si hůl najde. Je to staré české přísloví, které tu sedí. Pokud tu existuje kulturní komise, tak by bylo opravdu zapotřebí, aby se zabývala kulturou a ne pouze tím bičem. Protože pokud budu mít nějakou připomínku na operu Národního divadla v Brně, jakou jsem měl tento týden v úterý, to znamená předevčírem, tak tam zajdu a přednesu, co se mně nelíbí. Ale doslova být, vážení, to umí každý, ale je potřeba býti v obraze. Ten zápis, jak bude vypadat první čtvrtletí letošního roku na kulturním centru, jste si mohli vyzvednout. Já ho mám doma, mohu vám jej zítra přinést. Tady ho bohužel nemám sebou. Je dokonale připravený. Co se týká kontroly financí, je všechno v naprostém pořádku. Pokud má někdo nějakou připomínku, že by mohl dělnický dům být rozšířen o nějakou aktivitu, jako byla třeba 7.3. beseda paní Válkové, Brzobohatého, byl jsem nadšen. Ano, toto se mně líbí. Přijít s takovýmto návrhem, přátelé, no jo, pokud se bude na dělnickém domě prezentovat folklor, všemi 10 jsem pro. Ano, ale je potřeba přijít s takovým návrhem a pozor, tady je třeba mít také na paměti, že když se bude na dělnickém domě nebo na Kotlance pořádat nějaké dění pro seniory nebo pro děti a tak dále, že to musí zastupitelstvo místní části finančně uhradit. Ty náhrady prostě pochopitelně zaplatit nikdo nebude, jenom tak. Na to finance musí být. Já jsem samozřejmě pro, aby se dělnický dům zaplňoval. Ale tady jde o to, aby kulturní komise přišla s takovým návrhem. A ne, aby přišla jenom s tím bičem a tloukla kolem sebe. Vážení, mě nikdo nebude napadat, že nerozumím kultuře, když já jsem v divadle prostě neustále. Když mě tam potkáte po generálkách a šéf opery mě tam zve: mistře, hračte dál, tak je si vědom toho, že já to divadlo a tu kulturu miluju. Takže proč bychom se nemohli na zasedání kulturní komise pobavit, když mě, bohužel, je potom utnuté slovo. Já si myslím, že to není v pořádku. Politika je o diskuzi a já tvrdím vždycky, pojďme se pohádat, ale ať zvítězí ten, kdo bude mít pádnější argumenty.
Tohle toto se týká kulturního centra. A teď já mám, vážení zastupitelé, svoje takové věci. Prosím vás, pokud máte někoho na kraji, mám tady takovou žádost. Je to vlastně snaha o podporu cyklostezky. Já se domnívám, že teď je to soukromá debata tady k panu profesorovi Válkovi, který bezerně Já potom později s těma věcma, jo? Určitě později, máme zde zastupitele krajského. Mám ještě pár věcí, ale to se určitě, netýká samozřejmě kultury. Děkuji. Tak, další do diskuze se přihlásila paní Rodová. Klidně seďte, my vám podáme mikrofon, poprosím Jardu. No tak, nech to být. Vyhrála konkurs a ještě nebyla ředitelkou, ještě nepracovala, ona už podávala petici, aby šla pryč. Tak řekněte mi, jak je toto možné. A že není obsazeno, proč byly hody u Belkrediu a na Faře? Proč nebyly na Dělňáku jako vždycky? Proč Stará Líšeň se zanedbává tak strašně? Furt žádáte dotace na školky, ale školka Pelišku je krásná, zahrada je krásná, proč tam chcete navázet haldy hlíny a starý stromy, když už Belkrediova jim kus školky zebrala. To mě vysvětlíte, já to nemůžu pochopit tady toto. Nebo vykácet kousek přírody, která je na Starém Hřbitově. Že je tmavá, to píšete vy do novin. To tady mám s sebou, ty noviny. To je dobře, že to máte. Děkuji. Dál. Píšete furt do novin, ale to, co není pravda. Proč by byl ten park tmavý? Proč to chcete vykácet? Nesázel jste. Sázeli naši rodiče a prarodiče. Máte naprostou pravdu. Park Trnkova byl podroben studii, dendrologické studii. Paní inženýrka, architektka Eva Wagnerová dostala za úkol zpracovat novou koncepci a toto jsou slova, které vyplývají z této studie, s tím, že jsou tam některé stromy, které byly vysázeny nesystematicky. To kácení se týká skutečně 2, maximálně 5 stromů. Výsadba bude obsahovat zhruba 20 stromů s tím, že tam budou jabloně, muchovníky a další keře. Píšete, že tam bude louka. Proč by tam měla být louka? Proč? Tak je to součástí parku právě takové prostranství, stejně jako v Lužánkách. Jenom tu ničíte starou. Všichni, a jak Belkrediova, tak vy. Tam, že nemáme zametený, že máme náledí mariánský, že tam není kanalizace po pravé straně, že tam rozbitý chodník, že lidi si tam lámou ruky, to nikdo nevidí. Pan Sedláček se byl dívat u nás, říkal, že žádný mokrý kachle neviděl. Asi vyšel v 5. obecné, když to neviděl, ty mokrý kachle. Když jsem ho volala, když chodníky byly suchý a kachle mokrý. Být na tím si lidi lámou ruce. Já vám garantuju, že pan Sedláček má maturitu. Můžete dál. To je jedno, a i vy, třeba měla ta Hana domluvený mateřský školky, vy jste dali na trhy, to samý s hodama, se všechným. Proč není ten Dělňák, proč tam nehrají divadlo divadelníci? Hrávali se tam divadla pořád, proč si na sebe nevydělávají? Ptám se stejně jako vy. No vidíte to. A nevíte to, jste starosta. Měl byste vědět, proč divadlo nehrá teda. Proč nehrají, když je jich tolika, když pořád píšou někam. Proč se platí někému, nebo kanalizace, jak Smrl dělal oni, to bylo všechno od Belkrediu. Protože je tam velký kanál do potoka, kde tečou fekálie. A my to máme čuchat. 3 neděle jsme neotevřeli ve dne v noci v okna. To nebyli zemědělci, to byli Belkrediovci. Děkuju. Je to vše? Poprosím. Já toho mám hodně. Ještě něco? Prosím. Počkejte. Máte ještě něco na srdci, co nám sdělíte, nebo pro tuhle chvíli? Já si musím odpočnout. Dobře. Prosím pana Štrose, aby uchvátil mikrofon zpět. Děkuji. Tak dále do diskuze se přihlásila paní Dombrovská a potom pan Roman Sklenák. Prosím Pavla Dombrovská, ať si vezme mikrofon. Po paní Dombrovské vystoupí pan Sklenák, pak Karel Fuchs. Děkuji za slovo. Já jsem jenom chtěla říct, že o žádné petici, kterou jsem sepsala proti paní Baldeli, prosím nevím. Pokud takovýto materiál existuje, ráda se s ním seznámím. Prosím, abyste mi ho nějakým způsobem poslala nebo předložila.
V opačném případě si myslím, že nemluvíte pravdu a teda byste to měla nějak... Prosím, abych poprosil, abyste nediskutovali mezi sebou navzájem. V případě, že chcete diskutovat mezi sebou navzájem, běžte jinam. Další věc je, jsem chtěla reagovat na pana Fuchse. Jsem moc ráda, že se mu líbil pořad, který organizovalo Líšeň sobě, na který přišel. Je to takový cyklus pořadu, který se jmenuje Paměť Líšně a spočívá právě v tom, že zveme pamětníky, kteří ještě nějakým způsobem si pamatují, co se tady kdysi dělo. A chtěla bych něco říct k tomu, ale jakým způsobem, protože vy třeba říkáte, že tohle by se mělo dít na dělňáku. To znamená, že já s vámi samozřejmě souhlasím a o tohle jsme se snažili a tenhle program, tenhle pořad, který chceme v něm pokračovat, je součástí komunitního centra. To komunitní centrum, tento projekt, jsme s ním vystoupili tady na zastupitelstvu zhruba před rokem, potom jsme předložili tento projekt kulturní komisi, ta tento projekt schválila a doporučila nám, abychom jednali s paní ředitelkou. My jsme několik měsíců se pokoušeli skontaktovat se s paní ředitelkou, abychom jí tento projekt představili a paní ředitelka nám několikrát neodpověděla na mail, pak nám nezvedala telefony, nakonec jsme se jí dovolali a ona poslala o písemné vyjádření toho projektu, my jsme jí to vyjádření poslali a ona nám odpověděla, že není kompetentní se s námi o tomto projektu bavit a že se máme obrátit na radu městské části. To jsme udělali. Takže v podstatě vlastně se nám nepodařilo o tomto projektu s paní ředitelkou vůbec jednat a tento projekt jsme s ní nikdy žádným způsobem neměli možnost konzultovat. Děkuji. Tak, děkuji. Do diskuze se přihlásil pan Roman Sklenák, prosím. Děkuji za slovo, dobrý večer. Asi nejen pro mě průběh té diskuze poněkud obtížný. Já mám pocit, že každý z diskutujících mluví trošku o něčem jiném a nějaká linie té diskuze tedy se netvoří. Tak já taky budu mluvit úplně o něčem jiném. Já jsem v zastupitelstvu 3. volební období a byl jsem tady účasten mnoha diskuzí o tom, jak funguje kulturní centrum, jestli dobře nebo špatně, jestli finanční prostředky, které jsou z rozpočtu uvolňovány na činnost kulturního centra, jsou dostatečné nebo nedostatečné, zda jsou využívány účelně a efektivně nebo naopak a tak dále. A já mám za to období pocit ten, že problém je tady v nás, politicích. Já si myslím, že odsud se musí začít, že politici, počínaje starostou přes radu až po zastupitelstvo, si musí nějakým způsobem vyjasnit, jakou kulturu v Líšni chce mít, kulturu v tom nejširším slova smyslu, jakým způsobem tu kulturu chce zajistit, to znamená, jakou část můžou zajistit organizace, které zde působí na ziskové bázi, jakou část neziskový sektor, co můžeme zajistit jiným způsobem, co můžeme nakoupit a tak dále. A z toho se taky musí potom odvinout, co požadujeme konkrétně po kulturním centru. Až tohle to budeme mít vyjasněno, tak potom se můžeme bavit, jestli to kulturní centrum tu roli plní a to zadání těch politiků plní nebo neplní. Já mám pocit, že v tuto chvíli totiž každý z nás, jak tady sedíme, máme úplně jinou představu o tom, co by mělo kulturní centrum dělat a proto vznikají potom tady ty diskuze, jestli funguje dobře kulturní centrum nebo ne, jestli funguje dobře kulturní komise nebo ne, jestli ostatně funguje dobře rada a tak dále. Takže jsem toho názoru, že to řešení skutečně vede přes nás politiky a budeme muset asi najít nějaký způsob, jak zodpovědět ty otázky, které jsem tady nadnesl. Děkuji. Děkuji panu poslanci Sklenákovi, zároveň bych jenom chtěl doplnit, já nemám problém s tím si definovat, co budeme dělat, jak má kulturní centrum fungovat. To, co by mě stačilo úplně do začátku, že by mě někdo dokázal říct komplexně a uceleně, jak kulturní centrum funguje teď, co se děje s téměř 4 miliony, které se tam dávají. Mně nevadí vést diskuzi a klidně dlouhou diskuzi, která bude vyčerpávající a která přinese další výsledky. Ale na druhou stranu říkám, že tato cesta bude poměrně dlouhá a mě zajímá i to, co se děje teď v kulturním centru, protože to jsou také naše prostředky, za ty jsme také zodpovědní a to si myslím, že by se mělo také řešit. To je jen doplněné.
Do další do diskuze byl přihlášený pan Fuchs, pak pan Meixner, pak pan Košulič. No samozřejmě, co se týká kulturního centra, tak je potřeba, já musím potvrdit to, co říkal pan Sklenák, protože kulturní centrum tady u nás v Líšni funguje dobře 20 roků. Déle? Ne, oslavilo letos 20 roků, to 20 jenom... Roku. Doposud jsem nikdy neslyšel žádné nějaký, já nevím, to, co slyším neustále teď, tu obrovskou kritiku na vedení kulturního centra, já musím jenom suše konstatovat, že co se týká paní Baldelli, tak z těch předcházejících šéfů kulturního centra, ředitelů, ona je nejschopnější. Má za sebou opravdu všechno papírově naprosto dokonale vedeno. Čili jestliže někdo potřebuje nahlédnout do spisů, no tak si je vyžádá a může je okamžitě dostat. Takže já bych teď pokračoval, vážení, dál v tom, co jsem začal. Mám tady, prosím vás, pěkně z podolské petici, je to začátek podolské, jedná se o nějakou prostě na garážové stání. Vím, hovořil jsem s panem Kusem, který mi řekl, že to policie nepovolila. Já když jsem se tam byl včera podívat, tak musím konstatovat, že jestliže policie něco, že se jí to nelíbí, no tak tam asi na tom místě samém nebyli. Já nemohu za to, že se na mě líšenští občané obrací s různými problémy, i když nejsem členem zastupitelstva, ale znají mě již dlouhá léta a já jsem se snažil vždycky dělat všechno pro líšňáky. Takže v tom tak nějak pokračuju dál, i když nejsem členem zastupitelstva. Potom tady mám tu žádost, já když jsem viděl ve vašem programu inženýra Františka Galu, jo, tak on mě tady za mnou přišel s takovým, je to žádost o zřízení cyklostezky, adresovaná zastupitelstvu Jihomoravského kraje. Takže bych chtěl požádat členy zastupitelstva, jestli nemají nějaký tlak na ten kraj, aby nám cyklistům pomohli. Teď mám jednu záležitost, budu stručný. Prosím vás, když jsem si přečetl právě článek pana starosty, kde se zabývá v posledních líšenských novinách tématem zkulturnění prostoru Líšně, tak vážení, já budu trošku na jiné straně. Já, protože jsem cyklista a vidím, jak město Brno vypadá v prostorách, kde jsou v parcích lavičky, jo, tak tam vidím neustále alkoholiky, narkomany, gaunery, grázly, bezdomovci a tak dále. Takže prosím vás, členové zastupitelstva, pokud budete projednávat dál tyto záležitosti týkající se Trnkové a podobně, jo, já když na tu Trnkovou přijdu a vidím tam ty kluky, jak tam blbnou na těch lavičkách, tak je mě z toho až trošičku zlé. Takže prosím vás, když budete projednávat tady tyto záležitosti, buďte velice opatrní, protože já mám obavy z toho, abychom si sem nedotáhli do Líšně právě ty narkomany, násilníky, bezdomovci a tak dále. Jo? No, pane Fuchs, to já jsem potom ve dvojím bohni, protože paní Rodová říká, že pro Starou Líšni nic nedělám a vy zase nechcete, abych dělal, tak já teďka nevím, kam se mám přiklonit, ale já to teda zvážím a nějak to proberu. Je to vše? No zatím jo. Děkuju. Další se do debaty přihlásil pan Meixner. Tak dobrý večer. Mně už ta situace ohledně kulturního centra bohužel přijde v mnoha ohledech trapná. Vy jako zastupitelstvo rada se snažíte získat nějaké stanovisko od paní ředitelky. Paní ředitelka chápu, že má nějaké zdravotní problémy, nicméně si myslím, že už by se do této debaty měla nějak přímo zapojit. Proto bych chtěl požádat, jestli by bylo možné
zajistit na další zastupitelstvo, případně na to přes příští, aby se zapojila přes konferenční hovor, případně nějak jinak, protože my to můžeme řešit do nekonečna. Vy jako zastupitelstvo, tady neodbítní zastánci paní ředitelky, ale bohužel myslím, že žádného realistického stanoviska se nedobereme. Souhlasím, proto se do diskuze zapojuju tak málo. Jen bych chtěl upozornit, že paní ředitelka byla pozvána jak na zastupitelstvo 31. ledna, tak na zastupitelstvo dnešní a bohužel její zdravotní stav je takový, že se nemůže zúčastnit. Pojďme dál. Do diskuze se pak přihlásil pan Košulič. Přeje si ještě vystoupit? Přeje. Tak já se ještě vyjádřím tady názor pana Sklenáka, taky s ním souhlasím, ale v podstatě my určitou koncepci tu nám utváří už statut města Brna, jo, který nám jaksi náš hlavní právní předpis, který nám jaksi říká, co v té oblasti máme dělat. A my skutečně, já jsem přesvědčený, že všechny vedení pospátku i nynější to plní. A tam se jasně hovoří o podpoře národopisných souborů. Já myslím, že Stará Líšeň a Líšňáci si nemůžou na nás stěžovat, ale pochopitelně i podpora kultury má svoje limity. Já si je jenom dovolím zrekapitulovat, co třeba pro trochu uměle utvořenou organizaci Líšeň sobě za letošní rok jsme vlastně v jakým způsobem vyšli vstříc. Tak například Pastelce jsme ji podpořili investiční akcí v rozsahu 1,5 milionu plus 300 000 hřiště na základní škole Horníkova na otevření soukromé školky. To znamená, to jsou skoro bez 200 000, 1 800 000. Dále jakoukoliv akci, nezlobte se, platí kulturní centrum, platí městská část, Líšeň sobě tam prakticky vystupuje, protože my jim platíme honoráře za to, v jiných menších městech pod Krkonoší, na Hlinsku a tam, kde skutečně například ten fašank má klasickou tradici, to lidi jaksi tvoří spontánně. Tady pochopitelně nic já proti tomu nemám, ale přiznejme si, že ten průvod stojí peníze 55 000 a to se dá na odměnu, vlastně zaplatí té organizaci, která to teda jako pořádá, ale podle mě to pořád platí kulturní centrum. Takže já nebudu dál pokračovat. Já si mám dojem, že Líšeň sobě si nemá na momentální vedení, to už vůbec ne, protože tam evidentně se trochu straní, ale skutečně nemá důvod si nikdo stěžovat na to, že někdo zanedbává kulturu nebo je proto. A jak říkám, naše základní povinnost je hlavně podporovat národopisné kroužky a proti tomu nikdo nic nemá a do budoucna to pochopitelně budeme. Ale vymezovat, limitovat podle mě kulturu jako Líšensko, jako tak, Brno investuje do kultury přes 1 miliardu, každý rok necelá miliarda patří jako dotace na provoz a pak ani nejsou vyčísleny prostě investice do kulturních domů a tak dále. Takže já mám dojem, že i Líšeň sobě nemůže si stěžovat na nepřízeň momentálního vedení. Tak děkuji za velkou, širokou národopisnou skicu. Teď bych poprosil, pan Borecký má technickou, prosím, technická je do 1 minuty, musí se týkat tématu technického, jinak jsou dále přihlášení. Ano, navrhuji tuto část diskuze ukončit, abychom se dostali taky k něčemu jinému, nebo už můžu odejít? Samozřejmě jsi svobodný člověk, takže odejít můžeš kdykoliv, ale jsi taky povinován vůči svým voličům, takže vydržíš jistě až do konce. Je zde návrh na ukončení diskuze podle jednacího řádu. Zastupitelstvo městské části se o tomto bodě musí nechat hlasovat. Jelikož nejsme připraveni elektronicky, nebo to stihne? Stihne to pan Drobal, já budu chvilku ještě tady mluvit. Zopakuji, kdo tedy bude mít právo ještě mluvit, neboť byl přihlášen před návrhem do uzavření diskuze. Dovolil jsem si po zralém očním kontaktu zařadit do diskuze pana Drbala na 11. místě. Souhlasí? Souhlasí. Pak se přihlásil pan Kadlec, pak pan Karnet, pak pan Borecký. Tak a je to vše. Tyhle budou mít po hlasování o ukončení diskuze ještě právo vystoupit.
Pokud zastupitelstvo řekne, že dále o tomto bodu nechce diskutovat, není možno dále pokračovat v diskuzi. Takže můžeme hlasovat o ukončení diskuzi. Prosím hlasovací zařízení. Ptám se, kdo je pro uzavření diskuze, nechť zvedne ruku a zmáčkne příslušné tlačítko. Teď. Kdo je pro ukončení diskuze? Kdo je proti? Zdržel se? Mohu konstatovat, že diskuze nebude o jeden hlas uzavřena. Můžeme tedy dále pokračovat v přihlašování do diskuze. Dovolím si tedy panu doktoru Dobralovi dát slovo. Prosím. Já bych se nejdřív zeptal, jaká je představa, o čem mám mluvit. Já jsem vás nechtěl vyloučit, šlo mi především o to, že skutečně nějakým způsobem vy teď tuto situaci také řešíte jako kontrolní výbor a přišlo mi vhodné, aby se to řeklo v rámci diskuze. Prosím. Rozumím. Tak já bych asi jenom konstatoval, že jsme si tu organizaci odsouhlasili, že by mohla být předmětem nějaké analýzy. Vycházíme z toho, že je to prostě příspěvková organizace městské části, že jsou tady nějaké legislativně dané mantinely, co se týká zřizovatelských kompetencí a podobně. Jsou tady na stole nějaká aktuální prostě pravidla vztahu mezi městskou částí a tou příspěvkovou organizací, že je tady zřizovací listina, že jsou tady nějaké ekonomické podklady, výkazy a podobně a že kontrolní výbor určitě může prověřit, jestli ta organizace naplňuje to poslání, které je dano tou zřizovací listinou, jestli dodržuje ty zásady, které jsou zmíněné v tom, co jsem řekl, jestli se nám aspoň z našeho pohledu případně ještě ve spolupráci s finančním výborem jeví, že i ta ekonomika je vedena průhledně, dostatečně. Budeme se samozřejmě i zabývat tou otázkou, jestli v rámci této činnosti vlastně nedochází i k nějakému systému takzvaných skrytých dotací, což by systémově možná taky bylo možné ošetřit a předpokládáme, že kromě toho konstatování možná i doporučíme, co by se systémově ve vazbě na to kulturní centrum mohlo zrealizovat. Pokud tady slyším ty další diskuze, tak to vnímám asi tak, že ta organizace má jistě minulost a je na každém asi, aby kdo může a kdo zná tu minulost, mohl posoudit, jestli se mu jeví ve srovnání, že ta činnost je lepší nebo horší. Pak rozumím tomu, že tady každý subjekt, který v té kultuře působí, má nějakou svou koncepci. Každý může mít samozřejmě názor na tu koncepci kultury v rámci tady této městské části a to souhlasím s tím, že by určitě bylo žádoucí tu koncepci jako takovou případně zanalyzovat a zpřesnit nebo doplnit, ale toto není určitě záležitost, kterou se bude kontrolní výbor zabývat. My opravdu budeme se věnovat tomu, co jsem řekl v té první části a já věřím, že do dalšího maximálně toho ještě dalšího zastupitelstva tu záležitost jasně pojmenujeme. Děkuji velmi za příspěvek pana Drbala. Pan Pepa Trávníček dostane slovo. Já jenom úplně krátce. Tady já stále slyším, ať už tady jsou dílčí vlastně věci, s kterými lze nebo nelze souhlasit. Ale pokud my se bavíme o koncepci kulturního centra, já to mám jeden zásadní problém a já se ptám, kdo vytváří koncepci kulturního centra. Jestli to jsme skutečně my politici, anebo je to skutečně ten ředitel, stejně tak, jakoby, když máte jakékoliv děladlo, tak má dané zásadní pravidla a tyto pravidla jsou dané zřizovací listinou. Ale to, jaká je koncepce na daný rok, na dané desetiletí, pětiletí, to dělá přímo ten ředitel. Takže pokud nemáme vypracovanou tu aktuální kulturní koncepci, kterou skutečně nějakým způsobem sleduje současné vedení, tak je otázka, jakým způsobem vůbec tady to srovnávat. Ale to je skutečně jenom otázka na margo toho, co bylo řečeného. Dalším do diskuze byl přihlášen pan
Kadlec. Poprosím pana Sedláčka. Já mám jenom krátkou poznámku, spíš technického rázu, prosím vás. Jedná se tady o nějaký dokument, který nám přišel, který jsem přišel do zastupitelstva, který by se měl projednat. Já bych chtěl, aby se jednalo o tom dokumentu, a ne o tom, co dělá třeba Janáčková opera, nebo že tady někde smrdí kanalizace. Je tady na stole nějaký dokument, který by se měl projednat, to bych prosil. Děkuji. Já bych potřeboval vědět, který konkrétní dokument to je. Obálděný dopis. Samozřejmě. Bojím se, že to není na pořadu jednání, to jste dostali jednotlivé zastupitelé. Pokud by to mělo být na pořadu jednání, tak by to bylo hezké, ale pak bychom museli buď to jednat v souladu s jednacím řádem a dostat to na toto jednání tak, aby to bylo oficiální. Skutečně teďka je to v rámci diskuze, to znamená, není tady konkrétně teď jeden bod a k tomuto bodu máme usnesení, já nevím, souhlasíme, bereme, není tam vlastně usnesení, je to skutečně spíš na vědomí v rámci diskuze. Tak, další přihlášený do diskuze je pan Lukáš Karnet, pak pan Borecký, pak pan Trávníček, pak pan Fuchs. Prosím, pan Karnet má slovo. Já bych chtěl navázat a rozvést myšlenku Romana Sklenáka, že bohužel v této diskuzi každý mluví trošku o něčem jiném a jestli dobře sledují hodiny, tak už ta diskuze trvá půl hodiny, což je si myslím hodně dlouho. Kultura je velice důležitou oblastí a tak já bych navrhoval, abychom tomu jako zastupitelé a širší lišejnská veřejnost věnovali nějaké snad veřejné slyšení, kterého by se účastnila i paní ředitelka Baldelli, protože teď se nám do toho míchají i jiná témata a je to teď hodně rozplizlé, takže bych navrhoval uspořádat nějaké veřejné slyšení. Děkuju. Nemám problém. Myslím si, že zasedání zastupitelstva jsou veřejná, takže to můžeme zařadit jako bod. Pokud chceš extra, tak já chci slyšet od všech zastupitelů, že se ho rádi s úsměvem a s úspěchem zúčastní. Teď je na diskuzi pan Borecký. Děkuji. Já jsem chtěl tedy k něčemu jinému, nicméně nedá mi to, co řekl před chvíli Lukáš, že už tady o tom jednom problému diskutujeme desítky minut. Já bych navrhl, aby zastupitelstvo uložilo panu starostovi, aby teda z té naší hodinové diskuze na příští zastupitelstvo připravil jednoznačný výstup nebo závěry, co z té diskuze vyplývá. A co mě k tomu vedlo? Mě k tomu vedlo to, k čemu jsem se chtěl vlastně přihlásit původně, a to je to, že 20. března na 20. března byli vyzváni občané kolem Horníkovy ulice k tomu, že se mohou přijít, zúčastnit toho veřejného besedy nebo toho veřejného setkání s vedením naší radnice. Mně se to velmi líbí, samozřejmě vítám a chci jenom říct, že toto naše, kde bydlím, Horníková ulice, není první setkání, takových setkání v ulicích nebo v té oblasti určité Líšně už bylo několik. Byl bych hrozně rád a chtěl jsem požádat o to, aby příště bylo takovéhoto jednání předloženo do zastupitelstva, jestli jsou z toho nějaké závěry, jestli se z těch diskuzí dá vyjádřit nebo dá dát nějaký do budoucna program, nějaká koncepce nebo nějaké obecnější stanovisko. Jo? Bez toho, abychom se dostali k nějakým výstupům nebo k nějakým závěrům, si myslím, že ty besedy dost dobře nemají smysl. A proto se omlouvám, pane starosto, ale to byl i ten důvod, proč jsem před chvíli řekl, že i z této diskuze hodinové si myslím se dají nějaké takové závěry nebo aspoň teda vyjádření stanoviska nějakého výstupy nějaké zpracovat. Děkuju. Dobře, tak já se teď čekám, až přiblikne něco na obrazovce.
Nicméně úplně jednoduchá je koncepce, kterou nyní přijalo vedení radnice. Jde o to seznamovat lidi v ulicích, kde se něco děje, s tím, co se tam děje. Záznam, audiovizuální záznam je přístupný v tuto chvíli na portálu v Líšni, kde je kompletní, je přístupný z webu radnice. Zároveň všechny otázky, které padly zásadní, byly zpracovány do podoby, kterou vidíte. Zároveň bylo odpovězeno, k tomuto tématu je možná diskuze. To znamená, každý občan, který přednesl svůj dotaz, tak se ho zaznamenalo. Já a pan Sedláček jsme na jednotlivé dotazy odpověděli s tím, že buď to píšeme, jak se situace bude řešit, co se bude dělat, kam to bude zpět a jak to bude dál. Do začátku prázdnin jsou plánovány ještě další 3 debaty. Jedna se týká ulice Horníkové, další se týká ulice Elplové, poslední se týká ulice Sinkova. Jsou to kompletně ulice, které jsou dotčeny výstavbou parkovacích míst. Princip je takový, že nechceme přinášet do oblastí, to už je jedno kde, to, co jsme si my vymysleli, ale chceme vědět, že skutečně ten zájem tam je, že ty lidé o to stojí a případně chceme seznámit i z negativy toho projektu, každého projektu, ať už je to třeba kácení nebo navýšení nějakého dopravních složitostí a další věci. Chceme si poslechnout, co si o tom myslí a zároveň z těch debat často vyplývá i z ostatních témat nějaké problémy. To znamená, zajímá nás, co je v konkrétní lokalitě trápí a tyto problémy řešíme. Otázky nejsou selektivní. Na této věci spolupracujeme s novinářem, jedním novinářem, který tyto otázky píše. My je plně akceptujeme právě proto, aby nedošlo ke zkreslení. Kontrola, která je, tak potom je samozřejmě i z toho oficiálního videa, které existuje. Je to přesně o tom, že já chci, aby tyto dokumenty existovaly, protože i na těch debatách se často ukazuje, že vystoupí občan a říká, vy jste nám tady před 5 lety něco slibovali. A v podstatě z toho není jediný záznam. Vůbec já nevím, o čem ten člověk mluví, ale on je do poslední buňky naštván, že radnice neplní své sliby. Takže já chci, aby ty záznamy byly, aby jsme odpověděli na všechno a samozřejmě k tomuto je možná diskuze, takže pokud ten občan, který se zúčastnil této debaty a bylo jich 70, v tomto případě zjistí, že jeho otázka tam není, nebo si vzpomene na nějakou, kterou chce doplnit, může ji doplnit a já nebo kterýkoliv jiný místostarosta odpoví a budeme se touto situací zabývat. Tato diskuze předcházela třeba ulici Fajmanové a další. To je na okraj, když pan Borecký se zeptal. Takže odpovědi, otázky na webu radnice, video na webu radnice. Tak, děkuji. Další do debaty byl přihlášen a omlouvám se, že se to technickou má pan Josef Sedláček. Děkuji za technickou. Já jsem se tam přihlásil, už se to může smazat klidně. Já jsem chtěl jenom zmínit, že minulý rok jsme na zastupitelstvu projednávali materiál spalování suchých rostlinných materiálů a diskuze trvala více jak 3/4 hodiny. A myslím si, že KCL je závažnější téma a ještě to netrvá 3/4 hodiny, takže je to stále v pořádku. Děkuji za připomenutí délky diskuze. Nyní má slovo pan Josef Trávníček. Prosím na mikrofon. Dobré pozdní odpoledne nebo podvečer, já vás pěkně zdravím. Kdo mě neznáte, od roku 1986 působím v oblasti líšenského folkloru, národopisu. Od roku 1996 jsem vedoucím národopisného souboru Líšňáci. Střídavě po nějakou dobu jsem byl vždycky členem kulturní komise, ve 2 obdobích zastupitelem městské části. Já mám radost z toho, že o kulturním centru a situaci v něm se tady v zastupitelstvu mluví. Mám radost z toho, že o ten problém jevíte živý zájem, protože se vám přiznám, že po dlouhá léta jsme kulturní akce tady v Líšni kutali doslova na koleně, totální své pomocí příbuzných, rodin, známých, kamarádů a tak dále. A radnice nebo obecní úřad o to jevil zájem naprosto minimální. Mám radost, že v tom posledním období, v těch posledních letech je to doslova naopak a těší mě a jsem rád, že o tom diskutovat chcete tady o těchto věcech. Já bych vás teda zdržel ještě chvilku, i když doufám, že to bude minimální nezbytný čas. Chtěl bych připomenout, abyste si, pokud to lze, abyste si vyhledali materiály, které jsou, já to nazvu laicky, nevím, jak to mělo přesný oficiální název, prostě byla to koncepce
kulturního centra, pokud se nemýlím, na rok 2012 a potom byla ještě jedna s výhledem do roku 2014, pokud se nemýlím. Prosím vás pěkně, pokud vás to zajímá, tak si tyto materiály, které vypracovala paní ředitelka, vyhledejte a nastudujte. Podívejte se do nich velmi zevrubně a zjistíte zřejmě to, co já. Zjistíte to, že kulturní centrum skutečně buď supluje činnost Lidové školy umění, jazykových škol a dalších institucí, kterým vlastně svým způsobem ubírá klienty, anebo z té druhé stránky ta koncepce je založená na akcích, které tady v Líšni pořádají spolky a které kulturní centrum zaštiťuje částečně finančně a částečně organizačně. Jinak veškerý lidský potenciál, tedy dovolím si konstatovat to nejdůležitější a to pro mě osobně nejvzácnější, je na těch samotných spolcích. Když jsem si tehdy ty koncepce přečetl, tak jsem musel bohužel sám pro sebe si vyvodit takový závěr, že se jedná o špatné slohové cvičení s plytkým obsahem. Prostě mě to neuspokojilo, taková věc. Dovolím si ten problém formulovat naprosto jasně a doufám pro vás stručně a jednoznačně. Ten problém tkví v personálním obsazení paní ředitelky nebo ředitele kulturního centra Líšeň. Paní ředitelka je po mém soudu komunikačně neobratná, zaznělo tady několikrát, zaznívá to již několik let, troufnu si dokonce říct od jejího nástupu do funkce, s někým mluvit chce, s někým mluvit nechce. Já samozřejmě rozumím tomu, že každý máme nějaké sympatie, každý máme nějaké přátele, já tomu všemu rozumím, ale každopádně, pokud jsou tady nějaké spolky pro tu Líšeň, chtějí něco dělat, tak ten ředitel se musí povznést nad, dejme tomu, osobní antipatie a z titulu své funkce by měl s nimi jednat po mém soudu alespoň korektně. Prostě nekomunikace není řešení té situace. V žádném případě. Další věc, kterou bych měl k paní ředitelce, a mrzí mě, že tady není a věřím tomu, že se setkáme v nějakém takovém osobním rozhovoru, je to, že v mnoha ohledech se projevila jako nekompetentní řešit jednotlivé problémy, spolupracovat na některých akcích. V této věci bych chtěl velmi vyzvednout zaměstnance kulturního centra, kteří svou prací a svým úsilím a osobním nasazením, které je mnohdy za hranicemi jejich pracovních povinností, tak vlastně dolaďují za paní ředitelku ty jednotlivé konkrétní situace. Já si toho strašně vážím a musím říct, že kdybych vám měl vyjmenovávat všechny ty akce, kdy zaměstnanci za paní ředitelku pracovně i lidsky ty akce dotahovali, tak bychom tady byli nejméně do rána. Já bych jim chtěl touto formou poděkovat a chtěl bych vyjádřit uznání a byl bych i rád, kdybyste to vyvzali v potaz a při svých třeba debatách a při svých jednáních i tady o této věci mluvili. Vítám tedy jednoznačně to, že se situaci v kulturním centru chcete věnovat i nadále. Já to osobně považuji za taky velmi důležité. Pan Sklenák tady řekl myšlenku, která se mně moc líbí, aby si radnice stanovila kritéria pro fungování a činnost kulturního centra. Vidím to jako velmi důležité, protože se bavíme o kultuře pro 30 nebo necelých 30 tisíc lidí, tedy okresní město. Vidím to jako naprosto strategické, na to, že tady máme jeden kulturní sál, krásný, opravený, částečně prázdný, bohužel, tak to vidím jako velmi důležité tady tento problém definovat z vaší strany. No a samozřejmě my se budeme snažit přispět té debatě racionálně z naší strany. Děkuji za pozornost. Děkuji panu Josefu Trávníčkovi za jeho slova. Do debaty je v tuto chvíli přihlášen ještě jednou pan Fuchs, pak paní Rodová. Já mám technickou. Já se omlouvám předtím, omlouvám se velmi. Samozřejmě hned dostanete slovo technická, prosím, pan Karnet. Technická nebo faktická, já bych chtěl replikovat
technickou poznámku pana místostarosty, že zhruba před rokem jsme se tu bavili o vyhlášce o spalování suchých dřevin a že jsme o tom mluvili hodinu. Tak pan místostarosta nemá pravdu, že to bylo před rokem, bylo to před 2 lety, ale to je detail. To závažnější vidím v tom, že bych toto nerad srovnával, protože jsme projednávali text vyhlášky města Brna a dospěli jsme svým hlasováním k nějakému výsledku. Dneska už hodinu mluvíme o něčem, co je velice složité a tato diskuze žádný výsledek mít nebude. Takže si myslím, že opravdu bych na toto téma spíš, tak jak už jsem říkal v předchozím vstupu, preferoval zorganizování nějakého veřejného slyšení. Myslím, že v této fázi, jak říkal pan starosta, nevím, jestli by bylo dobré, aby to byl samostatný bod jednání zastupitelstva, protože bychom se další hodiny a hodiny zase mluvili o tomto tématu a zase by to žádný výstup nemělo. Myslím, že to veřejné slyšení nebo nějaká veřejná beseda by v této fázi byla lepší. Děkuju. Tak tady několikrát bylo naznačeno, že se touto situací nezabývám, že to nevnímám. Myslím si, že všichni, jak tady sedíte, tak myslím si, jenom se dívám snad se 2, a to s panem Kozlovským a s panem Tvaruškem, jsem skutečně se nebavil o kulturním centru, o řešení této situace. Bohužel jsem člověk a jenom člověk a po analýze, kterou jsem si udělal, tak jsem dospěl jednoznačně k tomu, že problém je personální. Nicméně dlouhodobě je to dáváno do roviny osobní. Je to schválně zaměňováno osobní a personální. A to je celé, co k tomu já můžu říct. Takže skutečně ty návrhy, co šly do rady nebo byly v radě, měly nějaký smysl. A myslím si, že ta diskuze může pokračovat a můžeme klidně udělat samostatné slyšení. Ostatně již před 2 lety jedno takové bylo v Dělnickém domě, zastupitelů tam bylo 5. Pak to bylo při návštěvě německé delegace, zastupitelů tam bylo asi 7. To je jediná obava, kterou o to mám. Jestli skutečně je tady upřímná snaha se touto situací zabývat, tímto problémem se zabývat, hledat a nalézt a přijmout řešení, které vznikne z nějaké debaty. Pokud bych tuto jistotu měl, tak se můžeme domluvit samozřejmě na pravidlech této debaty, jak bude probíhat, ale potřebuji vědět, že to není zbytečná práce. Že ten čas a práce, kterou tomu bude věnovat mnoho lidí, má smysl a bude zakončen tím, že skutečně budeme znát kompetenci nebo poslání kulturního centra, budeme vědět, co očekáváme a budeme schopni toto naplnit. To je za mě reakce na pana Karneta. Já vždycky se leknu toho, když začnou odcházet lidé, takže poprosím do debaty v tuto chvíli přihlášen pan Fuchs, následně paní Rodová, pak si dovolím nechat hlasovat z mého popudu o ukončení diskuze. Prosím, pan Fuchs. Jenom psychologie, vážení. Každý z nás můžeme mít na kulturu jiný názor. Někdo má rád Van Gogha, někdo má rád Latrek, Manet, Monet, Dema a tak dále. Jo? Jistá věc je, že tady by se neměly objevovat soukromé osobní války. Jestliže v předcházejícím funkčním období nebylo umožněno folkloru zkoušet na Dělnickém domě, tak je to samozřejmě problém. Ten Dělnický dům funguje vlastně na té Glajdovské, já nevím kolik roků, ty to víš, Jirko. Jo? Čili v předcházejících letech to nebylo možné. Hovořit o tom, že základní umělecká škola na Trnkové má ve výuce, já nevím co všechno, nebudu jmenovat, pač bych zdržoval, a na kulturním centru je to totéž. Vážení, proč by nemohl nějaký soukromník si tady ve svém vlastním domě nebo na Kotlance nebo kdekoliv jinde vyučovat klavír, housle, dělat panáčky, malovat, jo, napodobovat Van Gogha a tak dále. Já si myslím, že když já jsem sám před mnoha lety na toto téma diskutoval s mnoha lidmi, když jsem vyučoval na základní umělecké škole, kde jsem působil 25 roků, tak mě bylo řečeno,
no víte, pane učiteli, ale my to máme tady sem na tu Kotlanku blíž. A toto je třeba brát v potaz. Protože když moje vnučka chodila na Novolišenskou do školy a scházela dolů a pedofilii tam začal, nebudu to rozebírat, tak vážení, toto je třeba brát v potaz. Protože maminky mají taky obavy o svoje děti. Čili, jestli je někdo v nejbližší blízkosti Kotlanky, no tak, a mají možnost, jsou tam profesionálové, kteří vyučují jako profesionálové, proč bychom jim to nemohli umožnit? To přece není problém. Já nebudu přece srovnávat profesionály s amatéry. Já prostě fandím folkloru líšenskému. To snad všichni ví, protože mi se to strašně líbí a tady tyhle ty tradice je potřeba udržovat. Proto jsem mluvil o tom, že na dělňáku je potřeba, aby se ten folklor prostě předváděl. Protože to je moje chlouba. Já jsem taky tancoval, že jo? Ještě starý Svoboda mě tady vyučoval Hajduka před mnoha lety. Takže vážení, prosím vás, nebuďte zase na jednu stranu příliš egocentričtí. Ona ta pravda může být někde uprostřed, ale je třeba si problémy řádně zvážit a řádně prodiskutovat a ne jenom dávat befely, protože toto je špatně a hotovo. Takže vážení, rozmyslete si vždycky to, co vlastně říkáte. Děkuji pěkně. Technická, pan Trávníček, pak paní Rodová, pak hlasování. Jenom velmi krátce, prosím vás pěkně, je to trochu k panu Fuchsovi, trochu ke každému z nás. Nechtějte po nás, pane Fuchsi, abychom tady vyjmenovali svoje zásluhy, tak jak to děláte vy. Byli bychom tady i léta, protože někteří zastupitelé, jak je vidím, tak dosáhli i pověsti svatosti. Skutečně bychom tady byli strašně dlouho. Nechtějte to po nás a nedělejte to sám. Děkuji. Tak děkuji, prosím, paní Rodová. Můžu se zeptat, kam... Já bych poprosil pana Fuchs klid, prosím. Poprosím, tady je dotaz na levečku, pan Sedláček odpovídá. Pane Fuchs, klid, prosím, pane Fuchs. Děkuji. Můžu se zeptat, kam k autobusu jste chtěla lavičku? Dobře, děkuji pan... Dobře, paní Rodová, já vám děkuji, pan Sedláček si to napsal, kontakt na vás má, takže pokud bude potřeba doplnění, tak můžeme dál. Tak, teď, prosím, budeme opět hlasovat o ukončení diskuze, respektive je to nezbytné? Nemusíme hlasovat, není to nezbytné. Má někdo, prosím, jiný diskuzní příspěvek? Nemá nikdo jiný diskuzní příspěvek. Dobře, projednání zápisu z kontrolního finančního výboru, co bylo řečeno o kontrolním, že bude dodán, finanční máte v materiálech. Prosím, kontrola usnesení. Všechny úkoly byly splněny. Ještě... Tak, závěr. Děkuji vám. Takže se brzy uvidíme všichni společně. Přeji vám pěkný zbytek dne. Nashledanou.